17 na 6, netradičně v pondělí, nicméně Zajíc ve druhé lize bude i tento týden. Vysíláme mimořádně v pondělí, protože v úterý se nám to úplně nehodilo, takže jsme udělali výjimku, snad s námi budete i dneska. Menší zpoždění, ale už jsme to dali všechno dohromady a můžu tady přivítat i Podryho. Ahoj Podry. Čau, dobrý den všem. Podry už i vyřešil kameru, měl ji zamlženou, už ho krásně vidíme. Vysmátýho. No a dneska, můžete to vlastně vidět už z názvu i z poutání na sociálních sítích, začneme šéfem Chrudimi a to je Tomáš Linhardt. Tomáši, vítejte v Zajíce ve druhé lize. Dobrý den. Dobrý den, zdravím všechny. Tak taková tradiční otázka, pokládáme vlastně. Nejdřív začni gratulací, ne? 3 zápasy v řadě. Tomáši, zapomínejte, co jste šéf Chrudimi, 3 zápasy v řadě výhry, kdy naposledy? Tak samozřejmě to už jakoby, v té druhé lize se to nestává úplně tak často, no, protože ta druhá liga je tak strašně vyrovnaná, že dvakrát vyhrajete, jste druhej a dvakrát prohrajete a jste desátej. Takže, to je váš případ. To je náš případ, přesně tak. Tady člověk neví, jestli hraje o postup nebo o záchranu, protože se to tak jako přilejvá, že vlastně mění ty cíle. A já říkám, ta druhá liga je zajímavější, jo, pro ty diváky, pro ty lidi kolem toho fotbalu, protože opravdu ta druhá liga je strašně nevyzpytatelná. Jo, tak samozřejmě před 2 lety, když jsme to nějakým stylem zachraňovali s 10 bodama po podzimu, tak samozřejmě tam taky nějaká série byla, jo, ale střídalo se to remíza, 2 výhry, porážka, i když vlastně na jaře jsme žádnou porážku neměli, takže ono to bylo takový, takže tam taky nějaká ta série byla, ale samozřejmě já musím říct, že tady ty 3 vítězství v řadě jsou z naší strany podložený i jakoby velmi dobrým výkonem. Jo. Takže ano. Samozřejmě i teďka ten první poločas s tou výhlavou se trošku cítil na svých klukách, že možná byli trošku svázanější, že kdyby to opravdu se vyhrálo, takže můžeme těsně po obědě být na 3. místě, jo. Což samozřejmě se na těch klukách asi trošku podepsalo, ale zase musím říct, že ukázali tu vítěznou mentalitu a druhý poločas to byl z naší strany velmi dobrý výkon a zasloužený prodloužený vítězstvím. No. No a kde se to ve vás dalo? Co to do vás vělo? Že vlastně teďka ty 3 týdny nebo ty 3 kola, řekněme, poslední, jsou takový. Tak samozřejmě nám v létě odešlo poměrně dost hráčů, takže jsme ten manšaft nějakým stylem skládali. Proto po 5. kole jsme byli se 2 bodama poslední. Samozřejmě jsme trošku nějak zachovali chladnou hlavu. Zachovali chladnou hlavu a byli trpěliví, jo, vůči tomu manšaftu, vůči trenérskému štábu a já si myslím, že teďka se nám podaří sklízet to ovoce, že ten manšaft přes zimu víceméně zůstal pohromadě, akorát odešel nejlepší střelec David Hův, že jo, tak samozřejmě dostal laso z první ligy, to jako těžko odolávat, že jo, a tak jsme to nějakým stylem hodně doplnili ohledně Lukáše Maška. A ještě přišli na poslední chvíli slušní zahraniční hráči a já si myslím, že teďka jako to máme nějakým stylem postavený a nastavený a ten tým funguje. No. Nebáli jste se vlastně, když jste pouštěli toho Davida, protože to bylo 12 podzimních gólů, útočil na krále střelců ve druhé lize. A přeci jenom, když vlastně takhle v rozjetý sezóně vám Pardubice vezmou tu oporu toho hráče, co střílí ty góly. A přeci jenom to postavení v tabulce nebylo úplně tak, že byste si řekli, jsme v suchu. Tak panovaly nějaké obavy? Tak samozřejmě, když vám seberou hráče, který dá 12 gólů za půl roku, tak ty obavy tam jsou na místě, že jo, samozřejmě, jo, ale jelikož David nebyl náš hráč, tak jsme s tím jako nedokázali moc hejbat a víceméně jsme mu popřáli šťastnou cestu do první ligy, jo, kde samozřejmě v Pardubicích se neprosadil, tak ho vzala Bohemka, samozřejmě Jarda Veselej, trenér Bohemky se mě na něj vyptával celý podzim. A vy se znáte dobře navíc, jo? A my se známe velmi dobře, protože Jarda u nás působil, my jsme ho posunuli do ligy a teďka do repre. takže samozřejmě ty obavy tam byly, no, ale na druhou stranu jsme druholigový klub, no, tak to musíme nějakým stylem brát a respektovat. A musíme skautovat a hledat někde jinde vždycky. No. Já se musím zeptat ještě na jedno jméno speciálně a myslím si, že jsme se o něm velice, velice nárazově bavili spolu i v létě, ještě v době, kdy jsem byl v Dějkách. A to je Jarda Harušťák. Vlastně on se teďka objevil v Prostějově. Je to hráč, který se vlastně k vám vracel, že jo, po hostování v Daugavpilsu,
A trochu jsem čekal, že vlastně tu svou kariéru posune buď to, já nevím, do nějaký topky v Lotyšsku, anebo třeba si ho všimne někdo z první ligy. Jak jste vlastně teďka k němu přistupovali, k Jardovi, k tomu, k té jeho, řekněme, cestě? Tak já to řeknu úplně na rovinu. Samozřejmě Jarda se k nám vrátil po hostování v tom Gabba Pilsu, ale vyjádřil, že prostě v Chrudimi být nechce. Jo? Jo. Takže víceméně jsme mu hledali nějaký angažmá, který by dávalo smysl. Ona mu v létě končí smlouva, takže víceméně jsme se domluvili s baníkem, že od léta ho odkupuje zpátky a on teďka vyjádřil přání, že chce hrát pravidelně druhou ligu, takže jsme se domluvili s Prostějovem, takže teďka tam je dokonce jeho smlouvy na hostování a v létě se stává hráčem Baníku. Ano, ano, protože a je to velice zajímavé. Musím jako říct, že víceméně tam trošku nastal problém s trenérem, který ho úplně jako neviděl, jo, takže jsme si řekli, že se nebudeme trápit ani my jeho, ani on nás a prostě jsme hledali nějaký vhodný angažmá, který by dávalo smysl prostě. Jo. OK, protože já mimochodem, proč jsem na to narazil, v poslední době a řeknu zejména v téhle sezóně se vlastně vaším klubem protáčejí velmi zajímaví mladí hráči, který ohráváte. Já za všechny zmíním třeba stopera Míku z Plzně, ale jako za mě třeba ten potenciál je i v Jurčenkovi, který jste měli na podzim, byť třeba u vás tolik minut nedostával, jo, ale on měl trochu složitější ten dorostenecký věk, jo, tak si myslím, že jste třeba možná i zkusili ho nějak restartovat, uvidí se, co s tou jeho kariérou bude dál, ale jak tohle máte třeba nastavený v klubu, co se týče vlastně těch mladších hráčů? Tak samozřejmě, já si myslím, že to je úděl, že by to měl být úděl ty druhé ligy, že by ty v té druhé lize měli hrát ty hráči, nám říkáte reprezentanti do 20 let, 19, 18, jo, 21 letý, ty už by měli spíše víceméně hrát v první lize, že jo? Jo, takže to by tak mělo být, že v té druhé lize by tady ty hráči měli nastupovat a víceméně my tady ty hráče bychom měli nějakým stylem připravovat pro dospělý fotbal a pro ten český fotbal, že jo? Protože samozřejmě my tam potřebujeme, aby ty kluci hráli a aby ten český fotbal byl v nějaký kvalitě a aby jsme je mohli prostě posouvat dál. Těch jmen můžeme klidně zmínit i další. Bylo to vlastně třeba Koželuch, který je dneska v Brně. Je to Lukáš Mašek z Boleslavy, Dan Langhammer, o kterých jsme vlastně se bavili už v minulých dílech a třeba s kterým do Hradce šel i vlastně mladší Juliš, takže těch jmen, který se dostali třeba potom do ligy od vás je spoustu. A přitom vlastně trenér Krondiák, když se ho někdo zeptá na práci s mladýma, tak má poměrně takový jako striktní názor. Neříkám, že je nechce, ale ty nároky prostě jsou jako celkem jako jasně daný. Tak to mě povídejte, to je taková, trenér Krondiák tady v případě je směr takový tvrdší voříšek, ale samozřejmě i on chápe situaci, protože jedna věc je, jak jsem říkal, že ty mladí hráči by tu druhou ligu měli hrát a druhá věc, ty druholigový kluby taky si musí nějak trošku pomoct do rozpočtu, že jo, takže je to náš cíl a samozřejmě ty trenéři jsou takový leckdy tvrdohlaví, takže oni na to moc nechtějí slyšet, ale musí pochopit, že když chtějí výplatu, tak musí taky pro to něco udělat. Je to tak. No a takhle, ve vašich ambicích se tohleto nějak promítá, nebo respektive není nikdy jednoduchý říct si, OK, budeme ohrávat mladý, ale zároveň budeme mít výsledky. Teďka k těm výsledkům jste se dostali. Jako gratulace velká, ale ne vždycky to bylo takhle jednoduchý, že jo. Já jsem si tady to dělal trochu jako srandu, ale ne jako ve špatném, ale byli jste hodně mančav stremíc, že jo, takový remízový, že jste to jako, to asi víte sami, že jo. Jak tohle to vlastně dekloubit? Tak samozřejmě to musí být nějakým stylem rozumně vyvážený. Nejde to hrát jenom s mladejma, že jo, protože ty kluci starší u nás, to je třeba Honza Řezníček, Michal Škvarček, Honza Záviška, Filip Novotnej, tak ty zkušenosti prostě těm mladým musí předávat a ty mladí kluci vedle nich rostou. Samozřejmě, jak říkám, no, je to taková jakoby chemie, alchymie, prostě to vždycky nějakým stylem poskládat. Ono půl rok se to povede, za půl roku to neto. Samozřejmě my chceme jít tou cestou, že chceme, aby těch našich hráčů bylo co nejvíc jako kmenových. Jo. Ono samozřejmě to tak úplně nejde, jo, protože ani těch svých odchovanců nejsme schopni vyprodukovat tolik, ale co si budeme povídat, kdo to může hrát jenom se svýma odchovancema, že jo, to, jako, to nejde, to je těžký. Já si myslím, že si to Honza zažil v Budějovicích taky, že prostě
Prostě je to tak samozřejmě a to musím jakoby říct, že my tu mládež máme velmi dobře slušnou, jo, tak U19 se nám snaží postoupit do extraligy, jo, U17 ve druhé lize je na třetím místě, prostě víceméně česká divize žáků, jsme taky na tabulkových pozicích, jo, takže to říkám, myslím, že tu mládež nemáme slušnou, ale je to těžká práce a mně hlavně jako přijde, že ty mladí o trošku díl dospívají, než jsme byli my, jo. Jo, já říkám, my jsme byli ve 18 chlapi, ale v dnešní době mě to přijde tak 21, 22, 20, je to právě takový jejich věk kdy oni přicházejí, co to je fotbal, jo. Jako to mám stejnou zkušenost úplně, že jo, teďka vlastně z té profese, kterou dělám teďka u Davina Nehody, jako opravdu to porovnání, řeknu, 19, 18 letých kluků napříč Evropou je pro nás, jako nebojím se říct, i dost alarmující. Jo, jak vypadají ve věku 18-19 let, jak vypadají, já nevím, Portugalci, jak vypadají Italové, samozřejmě je to ta špička, ale stejně vám to něco jako řekne a ten odskok už jenom na té úrovni toho fyzičná, toho, jak ty kluci vypadají fyzicky, prostě jako do očí bíjící, jo, je okamžitý. Naprosto souhlasím, máte pravdu i v tom, to jako... A to máš, já si myslím, že to, co říkáte vlastně, že dospíváme později, ano, dospíváme. Je to tak? Jo. A já hlavně si myslím, že by tady jakoby to měla uchopit i fotbalová asociace, protože je to tak, já nevím, 2-3 roky nazpět, vždycky tam byl nějaký dotační titul, že ve druhé lize, když dál mladí kluci, tak prostě se na to dostávaly nějaké finance, že jo? A ono samozřejmě i to je motivace pro ty druholigové kluby, aby těch mladých tam ohrávali co nejvíc, jakože jo. Ano, to je... ano. Byla, to si pamatuju, je to opravdu nějaký 2-3 roky zpátky, já jsem dokonce byl tenkrát i na svazu za Jirkou Kutrbou, podle mě tam byl ještě Jirka, tehdy ano, na svazu, a řešil to podle mě přímo s ministerstvem, ten dotační program, s ministerstvem tělovýchovy a sportu, a on mi vyjížděl tabulku pak vlastně týmu, který vlastně splňujou nějaký ten jakoby dotační program, nebo to, že by si mohli na nějaký peníze opravdu sáhnout, a vlastně myslím si, že jste tam tenkrát byli vy taky mezi těma týmama. A byla tam Jihlava ještě hodně dobře, ale jinak, ale jinak prostě, jako řeknu, bída, jako hrozná bída vlastně. Je to tak, tak ono se tenkrát v té době, pokud si dobře pamatuju, tak se rozdělovalo 5 milionů na sezonu, že jo, 2,5 milionu podzim, 2,5 milionu jaro, že jo. A což ono samozřejmě, když do toho klubu potom přijde 400, 500, 600 tisíc, hodí tak... se to. Nejsou nezanedbatelné peníze, že jo, a říkám, a je to i ta motivace, že jo, je to i ta motivace, no, prostě pro ty šéf. Posouvali i tady v tom dopředu, jo. Protože říkám, ono dneska tam ty mladí, to je takový, je to opravdu leckdy, to je syrový, že opravdu to je ještě práce, hodně práce po přechodu z dorostlenské kategorie do dospělých, no. Je to třeba směr, kde vy chcete vlastně mít ten největší fokus, protože Chrudim je vlastně klub, který tak nějak tradičně chce být ve druhé lize, hlavně nespadnout, udržet se, hrát třeba ten střed a vychovávat hráče. Nicméně tedy se člověk podívá na tabulku a skáče nám to tady v chatu od našich vlastně diváků, tak všichni se ptají, jako půjdete na postup, je reálná baráž, padají tam vlastně možná až takový jako fantasmagorie pro někoho. Když se podívá vlastně reálné stav věci, tak jaký jsou ty ambice? Je to spíš, že to ta tabulka teď jakože přehání a ta realita je jinde, nebo si to dokážete představit, že byste chtěli hrát baráž a porvat celou ligu? Tak samozřejmě, jak říkám já, sídlem roste chuť. Jasně. Sídlem roste chuť, ale samozřejmě jsme při zemi, víme, kam patříme. Já si myslím, samozřejmě, když by ta možnost si tu baráž zahrát, proč by ne? Jo, to už se nemusí nikdy opakovat, jako co se týká Chrudim, že jo. Samozřejmě víme, že máme vedle sebe Pardubice, víme, že máme vedle sebe Hradec, takže ono jako představit si tři ligový kluby na 30 kilometrech, to je velká šichta. Plus tam máme hokej pardubický, hokej královéhradecký, takže ono je to taky o těch financích, že jo. To tak je, samozřejmě, jak říkám, my víme, kam patříme, prostě já bych chtěl, aby ta spolupráce, jak spolupracuje Pardubice, Hradec, Chrudim, prostě aby to nějakým stylem bylo, že jo, samozřejmě bereme hráče z Hradce, bereme hráče z Pardubice, který se neprosadějí a podle mě to je nějakým slušně, velmi slušně dobře nastavený, že jo. Samozřejmě, když se potkáme na hřišti, tak jsme stoupeři, jo, ale jináč si myslím, že tahle to je v pořádku, jo. Takže, abych odpověděl na otázku, jaký jsou ambice, já jsem rád, že doufám, že jsem se po víkendu zachránil.
To je to hlavní. Nebo že jsme se zachránili a jak říkám já, když to půjde, no tak co, tak budeme vyhrávat, bodovat a uvidíme, kam to až vyjde, no. Tohle je mimochodem velmi zajímavý moment, to sepětí vlastně těch klubů na velmi malém prostoru, jak už jste zmiňoval i sám, to znamená Hradec Králové, znamená Pardubice. A velice by mě jako zajímalo, jakým způsobem se vlastně ta spolupráce dá prakticky nastavit, já si to dovedu představit a třeba i v Budějkách nějakou takovouhle podobnou tendenci jsme měli vlastně spolupracovat s Pískem, potažmo s Táborskem, by tam byly nějaké jako vazby problematické, ale to je jedno, to nebudeme jako teďka vůbec zavrušovat, ale dovedu si představit třeba nějaký nefinanční plnění přesně toho typu, jakože opravdu ten Hradec nebo ty Pardubice jsou schopní vám mladýho hráče, který třeba jim z toho vypadne, jim se jako neprosadí, vám ho jako poskytnou a vlastně tam mezi váma pak do budoucna můžou být třeba jenom nějaký procenta nebo něco na ten způsob, jo? Že vy byste nemuseli do toho jako krvácet, když to takhle řeknu. Jo, souhlasím, tak ono samozřejmě asi všichni víme, že teďka po vysoutěžení těch televizních práv se ta finanční situace a doufám, že kvalita fotbalového prostředí se zvedne. Jasně. Myslím, že určitě v první lize, ve druhé lize by se měla zvednout taky. Samozřejmě já sedím v ligovém výboru, takže samozřejmě ty tlaky na infrastrukturu, aby se zlepšovala v České republice, prostě jsou a budou. Jo, protože pokud ligový klub, teďka nechci házet částkama, dostane 30 milionů za televizní práva, potom dostane 10 milionů od UEFA, tak už to je 40 milionů, že jo, pro ligový klub a to už... Asi Honzo, budete vidět úplně vy nejlíp, to už není úplně tak zanedbatelný, že jo? Řeknu vám to úplně jasně. Tohle to by v Budějkách znamenalo saturaci, řeknu, 55 až 60% rozpočtu pro akciovku. Jo, souhlasím. Jo, no. Takže pokud, já osobně si myslím, že třeba druhá liga by měla dostat minimálně 6 milionů, jo, a to už taky není úplně zanedbatelný, že jo, to je prostě, je to 500 měsíčně, že jo, to jako, ano. Takže říkám, ono samozřejmě potom i to jednání mezi těma klubama, mezi prvoligovým a druholigovým bude možná trošku na jinačí úrovni, než bylo do teďka, protože teďka víceméně každej otáčí korunu, co si budeme povídat, že jo, ať je to liga, ať je to druhá liga, prostě to, ty peníze v dnešní době se opravdu schánějí těžko, že jo. Ještě po nějakých takových těch aférkách, které proběhly, že jo, tak on ten fotbal úplně nemá renomé, ale já si myslím, že se to dá do pořádku a říkám hlavně díky tomu, jaký peníze se teďka vysoutěžili, které ještě samozřejmě nejsou koneční, že jo, to ještě se bude řešit, ale myslím si, že by to mohlo být pro fotbal jedině opravdu ku prospěchu. Tak to já si ještě pamatuju, když jsme si volali, a je to už poměrně dávno, to já nevím, to bude rok třeba, a řešili jsme spolu ještě vlastně ty změny nároků na infrastrukturu druholigových týmů. To znamená zavedení světel a vyhřívaných trávníků. Jak jste ve vztahu k těmhle těm požadavkům na tom teď? Jak to teďka vy jako vnímáte to, nebo jak to bude vlastně? Tak já to vnímám tak, že to respektuju. Jo, samozřejmě chrudí mi se to týká i v tom případě, že nebo v té věci, že chrudí bude jeden ze čtyřech klubů, který do nové sezóny prostě nesplnějí tu podmínku, že musí mít světlo, jo. Samozřejmě teď se ještě udělala na rok výjimka nějakým stylem, protože Líšeň to má v rozpracovanosti takovým, že čeká víceméně jenom na peníze. Chrudí má projekt, jo, je tam Vyškov a je tam Mansdorf, jo. Samozřejmě Vyškov ten neví, kde bude, takže tam je to složitý a Mansdorf tam to je asi úplně jako složitý. Asi vlastně Gabriel je problém to tam vůbec nějakým stylem jako postavit. Já na něj teďka myslel, volali jsme si s Honzou Jichou, já byl na Vlašáku se podívat v pátek a volali jsme si po cestě zpátky a i jsme jako vlastně Gabriela zmínili a navíc ještě, kdo ho nějak známe, tak je asi nám všem ho jako trochu líto, protože co on nechal za roky v tom fotbale a hlavně jaký je to chlap mimochodem. Naprosto souhlasím. To jako... On jde v podstatě do třetí ligy. Jako... Já jsem to říkal, to je takový vzor funkcionáře, protože vemte si, kde byl Vansdorf na podzim po 8. kole. Jasne. Měl 4 body, všichni jsme je odepisovali. Každý jiný funkcionář by začal bláznit, vyhazovat trenéry, schánět hráče, on zachoval chladnou hlavu a podívejte se, kde je. Jo? Sice není zachráněný, ale je v takových místech, kde... Kde už se o to dá hrát? Vlastně. Jo, přesně tak. Jo. Ale prostě, přesně. Jo. Takže abych se vrátil k té infrastruktuře. Samozřejmě nás se to dotýká hodně, protože my to jako samozřejmě tu podmínku nesplníme.
Ale já si myslím, že to je správnou cestou, jo. Protože ono samozřejmě, já říkám, ono z toho fotbalu se už pomalu začíná stávat i zimní sport, jo, protože ono, když řešíme na LFA termínovku, tak ono prostě tam není kam uhnout, jo. To je prostě učitelný, jo. UEFA, repre, prostě, to je prostě složitý, jo. Takže ono samozřejmě, aby jsme těm televizím měli co nabídnout, tak prostě musíme, aby se nechalo v říjnu hrát ještě v 6 hodin večer, v 7 hodin večer, tak prostě ty světla prostě jsou nutnost, no, potřeba. Je to tak. A co se týká toho vyřívání, to prostě pro ten druholigový klub bude strašně finančně náročný, to říkám úplně na cerku, jo, protože To už ty světla jsou 20 míčů, že jo? To je jako... 15 milionů toho, samozřejmě, samozřejmě ten provoz není zas tak drahej, jako to vyřívání. Jo. Jo, já vím, že třeba v Lašim ta svítí za zápas 7 až 10 tisíc, což už prostě, to je hratelný díky těm novým technologiím světel, takže to je prostě hratelný, ale to vyřívání, pokud byste jako druholigový klub měl platit 30 tisíc za den za vyřívání, no tak to je za měsíc milion. Jako, ono je taky otázka, kolikrát to vlastně zapnete, že jo? Když se začíná se březnu. No a to je jakoby ten problém. A k tomu ti něco řeknu. A přesně, co tady jako naznačuje Tomáš. Ty vlastně to, když to zapneš, tak to musíš ideálně zapnout ještě předtím, než ti nastane na hřišti průser. Jo? Protože pak už to nemá ani smysl zapínat. Jo? To, aby se ti to rozteklo přímo na hřišti, no tak to je největší problém, to si to sám zničíš. Takže ty de facto by si měl trochu vycejtit, že OK, jdeme už do horších měsíců, zapínáme a pak se přesně stane to, co změně Tomáš. To znamená OK, rozjíždím a to ještě 30 tisíc za den. Nevím, jestli to není spíš jako optimistický odhad, ono to může být horší. Jo. Jo? No, samozřejmě ten náběh je dražší, jo, samozřejmě. Tak. Potom samozřejmě, když už jakoby je to nějakým stylem vytemperovaný, tak už to nějak jde, no, ale je možný, jak říkáte, Honzo, že prostě to může být i o něco víc, jo, ale říkám, je to milion za měsíc, jo, to jako. Jo. Ale jako ve finále, aby jsi jako vlastně nezjistil, že musíš mít vyhřívaný hřiště na nějaký dva zápasy za sezónu vlastně, no. Když si vezmeš tu termínovku, že vlastně druhá liga se nehraje v prosinci, nehraje se v lednu, nehraje se v únoru, začíná v březnu a když teď vlastně v dubnu máš... Ale přesně, hele, já to teďka, a to mě zajímá i Tomášův názor, to je o tom, že vlastně ty dáváš nároky těm klubům, samozřejmě jsou veliký, na ty druholigový kluby jsou samozřejmě veliký nároky s vyhříváním, protože ta investice je gigantická a provoz je taky obrovský, jako nákladný. Ale taky se chce třeba, aby vlastně ty kluby začínaly být víc a víc připravený na takovou tu soutěživost směrem třeba k tomu postupu. Ať se prostě pak nestane to, jednoduše, že ta prostupnost bude jako minimální mezi první a druhou ligou, protože na to kluby nejsou infrastrukturně připravený a většina z nich řeší de facto azyly. Nebo je na to připravená maximálně Dukla, OK, nějak asi jako zbrojovka, byť taky potřebuje rekonstrukci, že jo? Ale vlastně projedete si tu tabulku a zjistíte, že třeba polovina soutěže nebo více než polovina soutěže ani na svém stadionu hrát tu první ligu nemůže. Myslím si, že to třeba fotbal chce sdělit. No, tak ono to samozřejmě je pravda. Já říkám, že ty nůžky mezi první a druhou ligou se otvírají čím dál víc. To je můj názor. Jo, tak když se podíváte na tabulku druhé ligy, dobrý, vede Dukla, má infrastrukturu, i když já říkám, že to není úplně jasný. Fotbalový, to se nebudeme bavit, že jo, ale druhý je Vyškov, který neví kde. Ten nemá nic de facto. Jo. Třetí je Táborsko. Já jsem mluvil s Vozím, že jo, samozřejmě ty jsou nějakým stylem eventuálně možná předumluvený Český Budějovice. Čtvrtá je Chrudim. Dobrý, máme sice od 10 km od stadionu Pardubice, no, ale nikdo to jako nechce hrát v nějakém vyhranství, že jo, takže ono prostě souhlasím, že těch klubů, který jsou připravený do postup do druhé ligy nebo do první ligy, prostě je minimum, že jo. No, ono, říkám, já to nerad říkám, ale ono možná časem taky možná dospěje k tomu, že aby nedošlo k zúžení té druhé ligy. Tak a já jsem tam trochu mířil, nebo respektive míříme tam asi všichni od té doby, co jsme dneska začali vysílat, protože je to moje velký téma, my jsme se o tom taky spolu bavili. Zkuste říct jako ten vztah váš k tomu, kdyby se něco takového opravdu mělo stát, protože zase na druhou stranu ono to svoji logiku má, jo? Ale taky chápeme všichni pochopitelně, že ty kluby si to sami nechtějí až takhle. Nechceme si to přiznat, ani já si to jako nechci přiznat, jo, protože já samozřejmě vidím to B, jak jsme začínali na to téma, prostě v té druhé lize hrajou mladí hráči. My uděláme, dám příklad, 12členou druhou ligu, nebo nedej bože, kdyby jsme ji udělali poloprofesionální, tak potom ty mladí úplně zabijeme, protože dobrý, co znamená poloprofesionalita? Budeme trénovat odpoledne po jejich práci nějakým stylem, protože
co jim budeme moct dát za smlouvy, že jo, to tak je, jo, a tím pádem český fotbal jde do kelu. To říkám úplně na férovku, jo. Takže já jsem k tomu takový rozpolcený. Samozřejmě chápu tu první věc, že prostě ta infrastruktura je mizerná ve druhé lize, jo, ale zase vidím tu sportovní stránku, že mám strach, že ten český fotbal na to prostě dojede a bude tím trpět, jo. A to se tam ještě ženou ligový vlastně rezervy, když se podíváme na Baník, na Karvinou a na další, na Slávy, který vlastně chtějí, mají ambici být ve druhé lize. A to je jakoby druhá věc, no. To jako samozřejmě my provinční kluby toho samozřejmě hodně řešíme, že jo, protože když to řeknu upřímně, úplně se z toho taková stává trošku neregulární soutěž potom, že jo, protože když bude Sparta B předposlední a posledních pět kol, no tak víme, jak to bude vypadat, že jo. Proto teďka se eventuálně řeší, že by se upravovaly i soupisky těch ligových týmů, jo. Ano. Prostě dělá se nějaký, vymýšlej se nějaký takový věci, aby se ty regulérnosti učinilo prostě zadost, no. Ono to je samozřejmě, je to složitý, že jo, no, ale říkám, souhlasím s vámi, že prostě se tam ty Bčka prostě hrnou čím dál víc, samozřejmě, že jo. Protože oni samozřejmě taky cítějí ty majitele ty televizní práva v té druhé lize a víceméně, když někdo dostane 6 milionů, tak to Bčko je za to schopný to hrát. Ano. No, takhle, já jenom ještě k tomu, protože oni se tam ženou ty Bčka, ale taky to má další důvod, že vlastně, jak jsme se bavili o prostupnosti první a druhé ligy, tak ona je taky nějaká prostupnost mezi druhou a třetí ligou a ta je možná ještě horší, nebo je to jako stejný problém, že jo? Jako, Je to stejný problém, samozřejmě my máme Bčko v divizi, takže ano. Samozřejmě, když tam pošleme 5-6 lidí, no tak to je, to ty soupeře litují, jo, ale já zase na druhou stranu říkám, zase v těch klubech ŘKČ nebo ŘKM se nehraje o takový peníze, jako se hraje ve druhý lize, jo, takže to jako je trošičku jakoby v tom rozdíl, no. Já se ještě jenom vrátím k jedné věci, protože vy jste vlastně mluvil o tom, jakým způsobem by se potom prosazovali hráči ty mladší na úrovni třeba té druhé ligy, pokud by se ta soutěž zužovala, respektive pokud by se třeba profesionální fotbal zužoval. Ale taky se bavíme o nějaký, řekněme, centralizaci kvality a o tom, že svým způsobem ty mladí, kteří by se prosadili, tak by skutečně nějakou úroveň už měli, byly by to obecně vyšší nároky a tak dál. Že vlastně z mého pohledu i tak se o tom dá mluvit, i když tam hrozí třeba to riziko, který zmiňujete vy. A jde ho svým způsobem, já nechci říct jako opomenout, ale přistoupit k němu možná i do pozitivna, že se to dá jako. Dá, ale já zase říkám, dám to zase na nějakým příkladu. Já když si vezmu hráče, dám příklad z plzeňského Bčka, pošlu ho do Chrudimi, pošlu ho do Varnsdorfu, tak ono samozřejmě i ten kluk se zvocelí nějakým stylem. Jo? My ho vytáhneme z nějaký takový ty komfortní zóny, kde on je. Jo, a já mám strach, že prostě pokud ty kluky budeme v těch Bčkách nechávat, tak oni nepoznají nějaký partizánský, když to přeženu, partizánský výměnky v těch klubech, jako jo, jo, a říkám, a podle mě se tím jakoby zmocelujou, jo, když to řeknu, je to taková možná horší vojna, no. Je to, ne, souhlasím. Zrovna nedávno jsme se na to o tom s jedním kolegou bavili, jestli vlastně takhle má sloužit druhá liga, nebo jestli třeba takhle by nesloužila třetí liga možná, jo, kde vlastně ten princip je podobný. A já říkám, jako já osobně si myslím, že když jdou teďka nějaký ty peníze, půjdou do druhé ligy za ty televizní práva, samozřejmě třetí liga není pod LFA, jo, ale že by se měli i na tom fačunu najít nějaký peníze a tu třetí ligu nějakým stylem taky podpořit. Jo. To si myslím já, protože i v té třetí lize se pohybují fotbalisti, kteří ještě jsou schopní udělat nějaký výkonnostní krok a pokrok. Vím, že to kluby na úrovni ČFL a MSFL řešejí. Hrozně, řeší to fakt hodně a když jsem byl na podzim na řídící komisi Čechy na zasedání, kde vlastně byli všichni z ČFL, tak to vlastně v obsah toho nebyl vůbec žádný jiný skoro než jenom to, jak ty kluby by se mohly dostat nějakým větším penězům a tam se nejvíc řešil prodej reklamy případně, jo, protože jo, oni v tom vidějí nějaký směr, že by se třetí liga se totiž jako vysílá, vlastně, asi se o tom málo ví, ale má svoji jako webovou stránku a oni vlastně třeba řešili ty kluby to, že hele, pojďme teda na tu webovou stránku normálně prodávat reklamu. Nebo nechte nás, ať si to prodáváme my, jo, ať je to vidět třeba v těch vysíláních, těch záběrech a že třeba touhletou cestou alespoň by to nějakým způsobem jako saturovali, jo, nebo měli tu možnost.
Jo, souhlasím. Říkám, ta třetí liga je taky jakoby tady v tom směru jakoby opomíjená, to je můj názor. A já vím, o čem mluvím, protože jsem jí hrál taky dlouho, jo, takže ono to je... Ale zase Tomáši, ale zase vemte si to, no přesně tak, jo, jako známe to všichni tu soutěž, dneska jí hraje 32 týmů v Čechách, jo, a celkově jí hraje 54 týmů nebo kolik, jo, nebo plus minus 50, jo. Jo, je to na tu úroveň, mi to přijde, nezlobte se, jakoby strašně moc, jo. Jako, no, souhlasím. A ono zase, když jsme se bavili o prostupnosti první, druhé ligy, tak vemte si, že teďka se nastaví pravidla osvětlení, vyřívání do druhé ligy. Zavíráme. No. Zavíráme druhou ligu. Jedinej. Divize. Ústí nad Labem. Ústí nad Labem, no. Možná Most, když to vezmete. A potom už zbývají jenom ty Bčka. Jo. Zápil, Vervary, to prostě... A říkám, já jsem teďka měl jednání ohledně osvětlení na městě a mě taky jako by municipality řekli, a co když spadneme? To byla moje vlastně další otázka. Vy jste propojený celkem hodně s městem. Teď tam v zimě byla ta investice 5 milionů nebo půjčka, ještě budeme nazývat. No. Tak jak moc do toho promlouvá město? Jak moc jste závislí vlastně na tom, co město dovolí a nedovolí? Tak samozřejmě město nám spravuje areály. To tam platíme, ale oni to mají víceméně, u nás to má město nastavené takhle pro všechny sportovní spolky, jo, že tady mají nastavené nějaké nájmy, které víceméně těm spolkům pomáhají prostě a samozřejmě už tolik jakoby financí mezi ty spolky nerozpouštějí. Jo, takže to, ale říkám, my jsme jakoby s městem jakoby na dobrý vlně nastavený, ale říkám, no je to taky o penězích. Teďka jsem na nima přišel, že bych potřeboval 15 milionů na světla, no tak se řekli, mě odpověděli, no a co vyspadneme? Já jsem říkal, no tak budeme hrát třetí ligu, pod světlama, no. Jo, anebo nám musíte pomoct vytvořit takové podmínky, ať nemáme záchranářské starosti. Jak moc se mimochodem podílí město na tvorbě rozpočtu fotbalovým? Minimálně. Dostanete se třeba na 30 milionů? Dostanete se na 30 milionů? Jako myslím v obecnosti, globálu. Ne. Ne, jo, máte mín. Ty jo, no. To je to čtvrtý místo moc hezký, mimochodem. To by člověk viděl, za jakých podmínek to tady děláme. Tak... No. Ale taky musím taky říct, že my jsme v té druhé lize 6 let a prostě všechno se posouvá, takže jako... Bez toho by to nebylo udržitelné. To prostě to si řekněme na rovinu. My, když jsme před 6 lety postupovali, tak prostě to kluci hráli za minimální ligovou smlouvu, jako jo, to co byla ta nutnost, že jo. Ale samozřejmě prostě bez toho to nejde. Dovedete říct, kolikrát se to rozpočet třeba jako zvětšil od té doby za tu dobu, co jste jako ve druhé lize? Dvojnásobek. Tak samozřejmě ono všechno šlo nahoru, že jo. To jako já říkám, hrát druhou ligu za 20 nebo za 25 tisíc, to je v dnešní době nereálný přece. No, To nejde. To je přesně to, o čem se bavíme. Jo, to je přesně ono, že vlastně ty kluci, já je pak svým způsobem obdivuju, ty kluky, ty fotbalisty, že do toho jdou, protože vlastně ta budoucnost jejich je extrémně nejistá, to je jasný, to je daný, prostě jestli opravdu se jednou v tom fotbale vykopou, takže si jim něco vydělají. A to nemyslím, že budou brát 500 000 měsíčně. I kdyby brali někde 120 nebo 80, tak aspoň víte, že budou mít jako klid, jo. Stejně, pak ta budoucnost na nich je, co s tím udělají, ale opravdu se rozhodnou hrát fotbal za 25 tisíc. Dobrý, ale to jsem schopen hrát rok, možná dva, potom už musím udělat posun. Pokud ho neudělám, tak už je něco špatně, to už musím začít trošku přemýšlet jináč. To je můj názor. Ano. Vy máte v týmu, už jsme tady zmínili dva kluky z Boleslavy, celkem talentovaný, nadaný kluky, oba dva byly považovaný za velký talenty. Počítáte tak nějak s tím, že v létě, že půjdou nahoru? Nevím, jestli do Boleslavy, ale minimálně třeba opatrové, že se posunou. Tak já si myslím, že by určitě měli dostat šanci v ligovým týmu. Samozřejmě taky jak, díky tomu, jak jsou mladí, tak to mají taky, jak nahoupat se ty výkony. Ale samozřejmě my jsme schánili toho místo toho Hufína někoho, nechci říct zkušenýho, to jako ne, jo, ale kdo má už taky něco za sebou. Jo. Samozřejmě ten Lukáš Mašek, na to, že to je 2004, jo, tak má...
teďka nechci plásnout číslo, možná 50-60 ligových zápasů, sice to má pozbíraný po minutách, ale něco v něm je, a jak to říkám, jak to říkáte vy, prostě byl to, je to talentovaný hráč, který podle mě má tu budoucnost před sebou, když ho já teďka jakoby vidím a poznávám. Jo? To samý ten Dan Langhammer, jo? U nás teďka bude dokončovat rok a myslím si, že by tu šanci taky měl dostat, jo? Protože je vidět, že kvality na to má. No a co bude s trenérem? Trenérovi vlastně po sezóně končí smlouva. Tak samozřejmě já jsem s trenérem ještě o tom nemluvil, protože chceme mít jakoby nějakým stylem klid na práci, ale myslím si, že oba dva jsme nastavený tak, že pokud bude zájem z jeho strany a i z naší, pokud se nějakým stylem, teď už se to neposede, protože to už jsme, říkám, teď už jakoby jsme na dočekávání, že jo, tak bychom byli rádi, kdybychom mohli pokračovat ve spolupráci. Byly tam třeba nějaký náznaky, že by on se někam posunul, protože přece jenom působí vás už druhým rokem, celkem úspěšně je považovaný za zajímavého trenéra v té druhé lize, tak museli jste odolávat nějakým nabídkám? Tak já o ničem nevím. Ke mně se nic nedostalo. Samozřejmě, jak se o tom bavíme, každý jsme nějakým stylem chlap je šitnej, že to chceme nějakým stylem posunout někam vejš, takže si myslím, že i Radek by si chtěl tu ligu jednou zatrénovat, jo. Takže pokud by přišla nabídka od ligového klubu, tak prostě v žádném případě mu nebudu bránit, jako to dělám s hráčema, tak prostě bych to udělal jako i s ním. Vy jste měli v kádru ještě jednoho výjimečného fotbalistu, nebo kdysi hodně výjimečného fotbalistu byl považovaný za velký český talent. Teď si to trošku uzavřel, trošku víc na nějakou dobu, a to je Filip Fridbacher. Byla tady vlastně otázka tady v diskuzi na něj. Tak kde začít? Kde se to jako u něj zlomilo? Nebo jak vy třeba na něj jako vzpomínáte, jako když byl u vás v rodině? Já když to řeknu, já mám rád, on to nemůže být samozřejmě 11 kluků v týmu, ale já mám rád, když je v týmu takový jeden, dva gauneři. A já si myslím, že ten Filip jako by k ním patřil. Jo? Samozřejmě, já si myslím, že tu svoji šanci trošku projebal. Jo? Protože on umí dát gól, prostě, ale člověk, když ho viděl na tréninku, kolikrát i v zápase, tak by mu prostě dal facku. Jo? Byl to třeba i důvod, proč u vás skončil? Vlastně šel do Varnsdorfu. Šel do Varnsdorfu, no, protože trenér díky té jeho pohodlnosti a lenosti prostě... Já znám trenéra, znám Radka, a ten je úplně alergický na tady ty věci, když je někdo lempl a fláká to. Jo? I když to může být fotbalista sebelepší, jo? Ale ten Filip prostě už potom byl rezignovaný, takže jsme se rozhodli, že prostě s ním pokračovat nebudeme. No? Ale říkám, za mě gólový hráč, umí dát gól, prostě já si myslím, že jeho škoda, jak tu svoji kariéru tahlen dopadla. No. Já k tomu řeknu jenom jednu takovou svoji zkušenost, protože já jsem na Filipa vlastně loni v létě koukal a říkal jsem si, hele, je produktivní, prostě jo, je to dobrý věk. Jo. Všechno vlastně, co tak nějak ten hráč má plus minus aspoň v tom základu splňovat, když by se třeba mohl posunout. A vím, že mi tehdy kamarády neříkal, hele, tak na to se rovnou vykašli. To půl z hlavy prostě. Jo? Jako povaha toho kluka. Rovnou. Jo? No, říkám, jako tady v tom směru říkám, on nám pomohl, my jsme mu taky pomohli, myslel jsem si, že ho nějakým stylem restartujeme i tady, jo. Ale prostě složitá, složitý, no. Škoda. Třeba no, to ještě někde restartuje, uvidíme, teď je to asi nereální blízký době. Byť vzhledem k tomu, že vlastně všude se mu zavírají ty dveře, takže budeme držet palce, ať se to... No, myslím si, že jestli ten trest zůstane v plné platnosti, v plné výši, no tak je to rok 2001, prostě to je konečná, podle mě. Což je smutný příběh, ano. Jo. A říkám, já jsem se s ním mohl bavit o všem, jo, říkám, já takhle jen kluky mám, říkám, nesmí jich tam být hodně, ale... Mám je rád, protože když je takový ten slušný hajzlik na tom hřišti, tak prostě je to dobře pro ten tým, že jo, ale tady to už bylo prostě zahrano z jeho strany. Tak jo, tak my moc děkujeme, že jste si na nás udělal čas. Já taky, že jste na pozvání. Díky moc a přejeme, ať se daří. Držíme palce, je to dobře dopadne, je to dobře vymyslíte do toho léta, no.
Pokusíme se, no. Tak třeba se potkáme v baráži. No jasně. Tak držíme palce, mějte okay. se. Tak jo, díky, naschle. Díky, naschle, naschle. Tak, to byl Tomáš Linhardt s Chorudimi. A my se posuneme rovnou dál. Je tady já jenom vykopnu jednu věc, přijde mi to super, že se vlastně tohle děje. Koukám, jo, že ve druhé lize jsou funkcionáři velcí sympatiáci úplně první. Je to tak vlastně, když vlastně někdo takhle přijde, jako byl teďka Tomáš, jako byl Vozi předtím, že jo, tak u lidí to vzbudí strašně pozitivní ohlas, to mám hroznou radost, že vlastně ty pánové to vezmou i tak, to bytí tady, bo ten rozhovor tady, že opravdu jako lidi z toho mají radost, že je to baví a že o tom klubu svém umějí mluvit takhle otevřeně, o těch věcech. Myslím si, že pro celou druhou ligu to pak dělá hodně, hodně jako velký efekt, dobrou práci. Souhlas. Lidi vlastně objevují, že i v té druhé lize se dají najít zajímavé osobnosti a příběhy a že to stojí za to sledovat. Jednoznačně. No pojďme k víkendu, který byl teda divokej. Je to vlastně několik věcí, které se dají probírat, ale tak pojďme si udělat nějaký rychlej sumář a pak si to možná některé ty věci rozpitváme. Tak já začnu. Sparta Vyškov, 5-3, totální divočina. Úplný jako blázinec. Ale hele, další jako skvělý zápas spartianských mladíků a další selhání Vyškova, což je jako už napováženo. Minule tady vlastně pan Zbořil vyprávěl, jako musí vyhrát, že je to prostě zápas, který musíš. Znovu se to nepovedlo a tam už cítím velký špatný v případě Vyškova. No, jako, hele, když to vezmeš v nějaký obecnosti, tak pro Vyškov je to špatný signál už proto, že nejen proto, že těch výsledků takhle sekají na jaře jeden za druhým, ale jako ty prohraješ zápas, ve kterém už třeba přesně jak Zbyněk tady naznačoval minulý týden, už je potřeba ho vyhrát a vlastně prohraješ ho v úvozovkách, řeknu, jakoby s dětma. Jo? A přitom ty sám máš jako velký ambice. To znamená, tohle to je jako už za mě velice špatný signál z pohledu Vyškova. No. A vlastně v tom zápase excelovali kdo? Klidně se k tomu jako můžeme vrátit. Tam těch anomálí bylo víc, nebo zajímavostí. Zbrojovka Brno s Prostějovem doma 1-2, Petr Jaroň 2 góly, taky šmokuláda. Tam jako, jak tomu řeknu, skvělej, vlastně bavili jsme se tady o tom před vysíláním, skvělej citát Pavla Svoreně, jenže vlastně jedná o vstupu do Zbrojovky a mohli jste ho vidět na Twitteru nebo sociální síti X a zní takhle. Myslel jsem si, že nic horšího než dopoledne v Aqualandu mě o víkendu nemůže potkat. A pak jsem dorazil na Srbskou. Celá organizace potřebuje generální restart, ať už je vlastník Václav Bartoněk, Pavel Svoreň nebo kdokoliv jiný. Což je teda jako tvrdý podry. Tohle vlastně napsat v momentě, kdy jednáš o tom klubu, vstupuješ tam nějakým způsobem, tak takhle... On to ale musel vlastně napsat. Já jsem těma přemýšlel, on to vlastně musel jako napsat nebo říct, to je už jedno, jakým způsobem. Jo? Protože vlastně tam ty fanoušci v tom Brně nemají jednu dobrou zprávu za poslední dobu. A teďka, možná jestli on... Stadion. Možná to o tom stadionu, že bude stadion. No ale... dobře, ale to je horizont 5-7 let. Tisíc, tak no. Aspoň jo. Něco. A já si myslím, že on prostě to bere tak, že pokud vstupuje do toho klubu, přebírá ho, tak nejlepší zpráva pro ty fanoušky je, jaký on k tomu zaujme sám přístup. To znamená, vím, že je to špatný a vím, že to musím překopat. Jo. Vlastně jemu z hlediska komunikace k těm lidem ani nic jiného nezbývá. On nemůže říct, tady stačí jenom lehce to jako pošulíchat a už to bude dobrý. No, těžko. Jo. Tam opravdu je potřeba sáhnout do všech pater, ať už je to sportovní úsek, ať už jsou to kanceláře, ať už je to nějaký jako zázemí ve Zbrojovce. Opravdu to bude obrovská šichta. No, pojďme dál. Příbram vyhrála na Dukle. Zní to šíleně. Vlastně Dukla, která si zatím šla celý jaro, vlastně usiluje o to, aby to bylo jasným jako suverénním způsobem provedený, tak dopustí takovouhle věc. Byť teda já se přiznám, že jsem měl Duklu na tiketu s Příbramí a měl jsem to ještě ve chvíli, než byl odvolaný Karel Krejčí. A potom vlastně, když se ta zpráva rozlezla ven, že končí a že to přebírá asistent Roman Bednář, tak stal jsem strach a říkal jsem si, no tak to je úplně jasný, jako nový trenér, to prostě, to nemůže v životě vyjít, no a přišel víkend a dal novýho trenéra.
Byť teda doufám. No, pojdej. No, hele, ono, taky bavili jsme se o tom tady posledně. Dukla zase, ačkoliv je první, a z mého pohledu je první zcela zaslouženě, nebo zcela po právu hraje tenhle tým jako na špici druhé ligy a hraje o ten postup do první ligy, třeba o ten přímej. Je to vlastně z hlediska, už jak jsme se tady bavili třeba s Tomášem, z hlediska ty infrastruktury a tak dál, je to takhle vlastně jako přirozený. Jo? Je to v pořádku. Ale zase na druhou stranu Dukla nehraje až tak odskočený fotbal kvalitativně, aby se jí tohleto teoreticky nemohlo stát. A když proti tobě vlastně jede mančaft, který dostane najednou do svého čela jako energického chlapa, je tam ten efekt změny toho trenéra, tak se ti jako blbej výsledek může stát. Jo? A vím si, jak Dukla porážela Viktorku Žižkov. Jo? Porážela jí až v samotném závěru penaltou, to též vlastně ve Vanďáku. Že jo? Proto znova říkám, ten fotbal Dukly na to, že je první a že je tam první úplně jako za mě právoplatně v pohodě, tak ale není ten fotbal jako odskočený o tolik, aby, říkám, se nemohly stát tyhle ty, jakoby v úvozovkách úlety, který víceméně tu soutěž provázejí, proto je tak dramatická a zajímavá, jak jsme tady říkali. Jo. Byť tedy v tom případě Dukla byla jako lepším týmem, měla více šancí, spíš jako to byla z její strany taková křeč, že si vlastně nedařilo střelit ty góly, bylo tam vlastně Mouly s šanci, Mešanovič, Zeranek a další. Takže ty šance byly, ale vlastně Příbram je paradoxně stačily dva povedení centry do vápna, dvakrát to tam příbramský hráči uklidili a senzační debit Romana Bednáře. Takže... Zase, hele, teď, jako, já se nechci mudrovat, ale podívej, taky jsme to tady rozebírali týden, dva zpátky, prostě já nevím, tři týdny zpátky, celkem dokola. Nemáš v té soutěži až tak jednoznačně stabilní, silný mančaft, který by opravdu otevíral ty obrany. Jo, jako tady se teďka povedlo Příbrami vyhrát zápas, ve kterým asi opticky byla o něco horší, získáním třeba nějaký poziční hry a tak dál, tak třeba Příbram doma před, já nevím, na začátku jara, před pár týdnama, prohrála Slíšní úplně stejný zápas, akorát zrcadlově otočený. Jo? A tohle se prostě jakoby děje. No. Je to zajímavý, je to minimálně jako zajímavý zmínit, že vlastně se ti stane takováhle anomálie, jenom to prostě potvrzuje, že ty naše typovačka není tak jednoduchá, jak se zdá být. Rozhodně. Ještě jeden zajímavý zápas, aspoň teda z mýho pohledu další pokažený zápas na mém tiketu, a to je Vlašim a Viktorka. Tam teda, já se přiznám, že jsem to nečekal. Taky to nebylo úplně ono, ale ty výsledky tam byly, tak tohle mě překvapilo. Zase, a bavili jsme se o tom s tím Honzou Jíchou vlastně po cestě, když jsem měl zpátky do Prahy. Je to přesně to, co jsem zmiňoval teďka před těma třema minutama. Ty jsi viděl zápas, ve kterým Vlašim měla asi 80% držení balonu. Jo. Centrů tam nakopala, já nevím, řeknu 30, 25 určitě. Pak jednou Viktorka vystřelí na bránu. Ale rozumíš, vlastně tam není nic. A to ještě ta Vlašim má mimochodem velmi zajímavý tým. Dobrý, jo, kdy ti pomáhá i ta spolupráce se Sláví. Jo. Je znát, že třeba, jak jsme se bavili před týdnem útočníkovi Viktorovi, je to strašně zajímavý typ, ale ještě to nejsou hráči, kteří by byli jako dopečeni. To znamená, oni ti ten výkon nepodají každý týden spolehlivě na vysoký úrovni. Jo? Občas ti trochu slehnou, odpadnou. A tady to byl přesně ten zápas, kdy ty máš sice ten Žižkov přimáčknutý, což samozřejmě taky je daný tím, že i ten Žižkov tam s tou taktikou přijede. Logicky, kvůli tomu postavení v tabulce, to jako má své opodstatnění. No a ta Vlašim je neodemkne. Vlašim, jak jsem tam říkal, ta převaha optická byla obrovská, hodně centrů, ale v zásadě ani jedna vyložená šance na to, aby Vlašim dala gól. Ani jedna. Jo. Čím se tak trochu jako dostáváme i k tomu, že spousta těch klubů hraje s malými hráči ve druhé lize nebo z těch lepších ligových týmů. A ta kvalita nebo ta úroveň mnohdy prostě není taková, aby... No ale pozor, jakoby takhle, ta kvalita, ona ta kvalita jakoby nějaká je, akorát ty musíš akceptovat to, když to budeš brát z pohledu toho klubu, ty musíš akceptovat to, že občas nějaký takovýhle zápas prohraješ. A třeba teďka Vlašim je i v dobrý pozici, aby se jí to jako stalo a nehroutili se z toho. Jo, je to třeba, jak tady zmiňoval Tomáš, to je úplně přesně, teďka už to, že řekne vlastně jsem zachráněný, je to strašně důležitý, protože pak má i ten prostor na to s Míkou v pohodě hrát, i když s Míkou hraje celou sezónu, to je jako klub, který z mého pohledu jednou první ligu bude hrát a třeba i dost brzo, jo, ale i další ty mladí. A vlastně díky tomu, že ta Vlašim je posazená taky dobře v té tabulce,
tak ano, ty funkcionáři budou po takovýmhle prohraném zápase nasraný, to je jako jasný, logický, ale neohrožuje tě to bytostně na tom setrvání nebo nesetrvání ve druhé lize. A je to jako, je to příroda. Prostě. No dobře, ale tak teď si pojďme teda říct, kdo vlastně reálně může jít hrát tu baráž a kdo vlastně reálně může jít do té baráže s tím, že chce uspět. Protože tohle si můžeme říct vlastně v případě, já nevím, Vlašimi, shodli jsme se teda, že si to můžeme říct v případě Chrudimi, pak tam máme Táborsko, který ty ambice má, ale zase jako je trošku to je brzdí vlastně, protože nemá toto zázemí. Máme tam Vyškov, který si to podle mě za jarní výkony zatím vůbec nezaslouží. Který vlastně, je se obdivím, že on hře ještě nevyhrál a je pořád druhý, co vlastně, jako, nebo pořád druhý, on byl první, ale pořád je na druhém místě. No a pak je tam Příbram, u který prostě nevíš, tam jako fakt vyloženě nevíš, co čekat. Myslím si, že se to klidně dá zařadit do té skupiny k Vlašimi, protože taky to není podle mě jako na ligu, na postup do ligy, aby si vyhlásil takovýhle ambice, tak pojďme se teda pobavit o tom, kdo do té baráže, protože já se třeba přiznám, že zbrojovku už tam nevidím vůbec. No tak jako při aktuální formě si to bohužel myslet nejde. Jo, byť by patřila do skupiny týmů, který by asi o to hrát měli a měli by se tam třeba i dostat. Já si jdu představit zbrojovku, kdyby byla v nějaký pohodě, ať už mentální, herní, to je jedno, tak že tam nahoře bude a že třeba v té baráži díky i nějaký svojí historii, díky nějakým zkušenostem, který ještě řada hráčů v tom kádru s první ligou má. Takže by třeba měli nějakou šanci v té baráži. Jo. No, teď jako tím možná končím, protože Příbram rozhodně ještě, jestli porazí doma Sigmu příští víkend, Sigmu Bčko, jestli dá Příbram, tak se domáčkne, nebo velice reálně se domáčkne na baráž třeba na nějaký 3-4 body. Najednou Jarda Starka úplně nepochybně ucítí zase tu možnost. A, no, tak jasně, že to zkusej, to víš, jo, jako, to, o tom jsem jako, akorát Příbram už je jiný tým dneska. Příbram už je tým, který třeba i trochu vinou složitosti toho skládání rozpočtu a tak dál, že jo, tak víme, jaký problémy všechny jsou navěšený na Příbramy a mimochodem příští týden o tom bude mluvit Honza Starka, ředitel klubu, těšíme se na to, mimo jiný o tom. Tak oni samozřejmě vinou toho došli k tomu, že, a není to špatně, že to hrajou víceméně se svýma klukama mladejma, z větší části a to se ti potom promítá zase na té stabilitě těch výkonů. No. To znamená, OK, teďka k tomu přišel Roman, naprosto energický chlap, mimochodem strašně chválený tím fotbalovým prostředím. Mám příhodu i, byl jsem na jednom vyšetření u jedné doktorky a ona se koukala na profesi, že od tam má, řekla, já byste z fotbalu, to znáte Romana Bednáře? A říkám, no jasně, no, se mě to ptáte. Jako. Říká, no protože můj mladej hraje, to byl ještě Roman v mládeži Bohemky, můj mladej hraje za Bohemku, no a on nemá Román a jako kluci ho mají rádi a rodiče ho mají rádi, jo, že je to dobrá postava, jo, Bedna. A patrně takhle bude fungovat i vůči tomu, což nikdy není jistý, ale jemu se asi patrně povedlo přeskočit i k tomu seniorskému fotbalu v takovým podobným duchu, jo, takovým s podobným elánem. Je z cítit jako ta zdravá energie a takový to správný jako zapálení pro tu práci, který třeba cítíme, já nevím, z Roslova Kováče nebo jo, z podobných jo. Vlastně z té nový vlny těch trenérů, který vlastně přichází. Musí samozřejmě, co ho čeká v nejbližší době, musí co nejrychleji dorazit profi licenci. Tu ještě nemá, takže to teďka před ním jako je takový, řekl bych, jeden z prioritních plánů. No, probrat musíme ten zápas spartianského Bčka s Vyškovem, protože kdyby jsme to neprobrali, tak to byl podle mě zápas víkendu. Skvělý góly, fantastický Mokrovič, dva góly, trefil se znovu Schiller. Mokrovič, Schiller a Ševinský, velmi dobrý výkony. To je... Jako, já jsem nejsem jako překvapený, že Sparta nakonec nehraje o záchranu, že z toho jako celkem dobře vyplouvá, ale že bude vlastně až takhle si vyskakovat ten tým pod Lubošem Loučkou, to jsem vůbec nečekal. To mě jako ohromně překvapuje a jsou to vlastně jako strašně příjemné starosti pro ten klub, co vlastně v létě s těma hráčima, jak je kam posouvat. No, takhle povedce jim vstup do jara, to byl úplný základ všeho. A vlastně teď vidíš, jak v tom týmu roste ta pohoda. A u těch mladých hráčů samozřejmě to... Oni se dostávají do takové té herní pohody. To je pro ně úplně krásný čas teďka. Jo, oni když příště prohrajou, tak se jako svět nezboří. Super. Víš? Teda, jestli si to jako vůbec nikdo dokáže představit v tom současném rozpoložení, protože no.
jedou do Opavy, kde teda hrálo Ačko minulý týden. Dovedu si představit, že tam v tom rozpoložení vyhraje i Bčko, protože jako jsou fakt se na to hezky kouká. Je to představitelný už tím, že vlastně o minulém víkendu vyhráli v Brně a zachytal jim Sura, Matěj Surovčík, brankář, výborný, taky velký potenciál do prvoligového fotbalu. A zase, pokud tam bude nějaký takový individuální výkon, třeba v té bráně, v té Opavě, tak to zase reálný je. Dovedeš si představit, že by ještě, byť za chvíli začíná nadstavba, už je to spíš nereálný, ale dovedeš si představit, že by vlastně, protože když nad tím přemýšlím, tak Sparta nedává třeba ani takový prostor Michalu Ševčíkovi, který je v tom Bčku braný jako standardní hráč, ale dovedeš si už představit, by neměl. Nějaký z těch klubů ještě vyletěl na tolik, že by se dostal třeba i do Ačka na lavičku. No, já jsem třeba zvědavej na cestu Radka Schillera. Teď jsem se o tom bavil zrovna s jedním kolegou, když jsme jeli dneska z Budějek, my jsme měli dneska nějakou práci v Budějkách. A třeba za mě je strašně zajímavý porovnání Tomáš Schánělec a teďka třeba Radek Schiller. Jenom jednoduše, protože vlastně u Schání, taky jsme se tady o tom bavili, jak se vlastně řešil ten přechod do té první ligy, kdy mu to ta Sparta umožní. A rozhodli se, že to bude teď v zimě. Za mě to Sparta načasovala úplně brilantně. Jako povedlo se jim to se vším všudy. Když se vědělo, že ten Tomáš to chce už dřív, ten to chtěl už o půl roku dřív, je prostě jakoby nadržený správně. A už jsme tady o tom mluvili, tak to nebudu opakovat znova. A u toho Schání je úplně jasný, že první ligu bude hrát. Jo? Byť teďka v tom Zlíně to nemá jednoduchý, nemá to umetený, ale to je v pohodě, to je dobře. Ale on se do toho jakoby dostane, uvidí se, co prostě další sezóna, kde bude třeba, jo, a tak dál. Ale je to hráč, který už vlastně tomu je velice blízko. Za mě bude hrát určitě první ligu. A u toho Radka jsem strašně zvědavý, jak tohle to bude pokračovat, protože on si prošel skvělou cestou už teďka. Jo, tím, že i on sám akceptoval v té své kariéře, OK, tak jdu do Admiry, do třetí ligy, jako kousnul to a dal to tam. Dal to tam úplně bombasticky, produktivní jak hrom, a Sparta si řekla OK, tak si ho vracíme zpátky a jako dáš mu tu příležitost, dáš mu tu odměnu. Pro ně je to odměna, že hraje za Spartu druhou ligu teďka. A ještě za mě se nedá 100% říct, že už jako to dal, byť to vypadá velmi dobře, má velmi dobrý vstup jako start, ale ještě to nemůžeš na 100% říct, že už se mu to povedlo, že už to má za sebou. Takže zatím bych si počkal na to, jak to bude probíhat třeba do konce sezóny a jak se rozhodne Sparta vůči němu v létě, jestli si ho ponechá v druholigovém Bčku. Za mě to asi tak bude, je to nejpravděpodobnější. A pak by to třeba mohl být hráč, když se bude dobře rozvíjet, který do té první ligy koukne. Z nich. A jinak je to on. Za mě i Ševinský ten potenciál má, stoper. Za mě, já ještě dodám, že je velká škoda, že Patrik Vidra vlastně chodí jenom v uvozovkách za Bčko, protože to je podle mě hráč, který by měl hrát už třeba tu první ligu, protože vypadá dobře. Už vlastně minulý rok na Slavii, si pamatujeme, nastoupil v derby, jako strašně těžký zápas proti Slávy a zvládnul to s přehledem. A asi všichni jako čekali, že bude dneska trošku dál než. No, to já třeba se ti přiznám, já jsem to ani nečekal. Mně to připadá, že to je takhle jako svým způsobem přirozený. Já ten Páťa už vlastně do první ligy nakouk, odehrál třeba i derby, mimochodem, že jo, víme. No, a to říkám, ale jako říkám, posunul bych ho jako dál, chápu, já asi chápu Spartu, že prostě, když jí vypadne Panák, vypadne i Krejčí, tak takovýho hráče ve své vlastně struktuře a sáhnout si pro něj, protože máš ho zkoušenýho, víš, že se na něj můžeš spolehnout. Na druhou stranu, kdyby hrál prostě ligu, těžký zápasy každý víkend, tak je to pro mě víc, ale Ale to je klidně možné, že třeba v létě se Sparta takhle rozhodne, jo? To nikdo neví, jo? Je klidně možné, že se prostě že si prostě sednou a řeknou si OK, tak běž hostovat, já nevím, do Jablonce, do Liberce, něco takového, víš? Jako tohle to není vyloučené, za mě jako Patrik momentálně o nic nepřichází. Já myslím, že on jako nějak nestagnuje. Jo, já myslím, že já to teďka takhle třeba necítím, jo. Hele, já si myslím, že jo, že trošku, že má navíc. Když vidím třeba i Martina Vitíka, který má tu zátěž první lize. Ale to musím říct, že mezi Vitasem a Patrikem teda vidím jako rozdíl. Já neříkám, že jsou na stejný úrovni, ale když se podíváš na kluky, Tomáš Vlček vlastně hrával v Pardubicích a byli tam další, Halinský hraje ligu. Jo, ale víš co, když to takhle zmiňuješ, tak já jako, hele, Kvitasovi ti řeknu, ten v létě může jít do zahraničí. Už má i tak hlavu. Jo, no. On už má i tak hlavu. Ale jsem přesvědčený, že kdyby i Vidra hrával ligu, tak taky z něj vlastně jako bude růst. On vyroste i tak z něj zajímavý hráč, ale
dovedu si představit, že bude jako už dál. Ty člověče, já myslím, že on může třeba jako během podzimu následujícího jara třeba potom udělat jako ten klíčový krok. Víš, že jako podle mě na to furt čas má. A když se ptal ještě na ty kluky další, na mě určitě Surovčík se tím může objevit v prvoligovém kádru, úplně nepochybně, ten tam stejně míří tak jako tak. On už tam konec konců v Jablonci byl, že jo. No, časem se tam může objevit třeba i Luboš Loučka, protože jako jde na ní chvála, jde na ní velká chvála, byť jako začíná pořád jako samostatný trenér, ale do budoucna rozhodně zajímavý jméno. No, určitě. Určitě. Tak jo, zbývá nám vlastně typovačka, zbývá nám vyhlásit hráče víkendu. Těch je teda, nebo hráče, můžeme to vzít jako muže víkendu, pokud bychom nechtěli dát hráče. Každopádně těch typů, já tady mám hned několik. Máš ty nějakýho adepta? No, jako já bych vyhlásil Radka Krondějáka za třetí výhru v řadě. Jako, když jsme tady se bavili o Chrudimi dneska, tak mi to nejvíc připadá jako takový... Já tě trošku zvyklám. No, zvyklej. Roman Mokrovič, 2 góly proti mladý útočník Sparty. Pavel Svatek, 2 góly za Táborsko, 19 let. Bavili jsme se tady taky o tom, že Roman Národník, ty mladý. No, ale třeba s Romanem jsem se o tom bavil, někdy minulý týden jsme si volali a on o Svatkovi mluví velice hezky a teď se očekává, že Svatek bude víceméně jako pravidelně hrát. A je to třeba jeden z hráčů, který mimochodem třeba ten krok do první ligy taky může jednoho dne krásně udělat. No a pak je tam Petr Jaroň, 2 góly proti Zborovce, takže... No vidíš, jako zrovna Petr Jaroň zasloužil nejvíc, protože prostě ho hraje o záchranu, víte, vyhraješ v Brně, dáš tam 2 góly, no ty bláho, no. Takže těžký rozhodování. Dejme. Takže dáme to mládí? No, je to takový ošklý, že tančíš takhle tý Zborovce na tom hrobě, ale budem si myslet, že to ještě není hrob. Že Zborovka prostě se nějak probéře. Že to furt jde. Dobře, a takže nás čeká ještě typovačka, naše oblíbená. Já jsem byl minule pade na pade, tak uvidíme, co teď. Ale pade na pade je ve druhé lize super úspěšnost. No, lepší být jako nikdy nemůžeš. Máš z toho hledat tak dobrý pocit, ale... Tak, já to něčem vykopnu. Tak jo, tak Opava, Spartanský Bčko. Jo, takhle si. Já dám Příbram se Sigmou Bčkem jedničku. Počkej, ale to Olomoucký Bčko jako není úplně. Jo, no tak jasně, to je podobný efekt jako to Spartianský, oni taky hrajou dobře. Podívej se, oni jsou taky... Opravdu Ježíš, Příbram, jakože dostane Příbram hlad, že potom půjde a... To víš, jo. Ty vado, ty jsi odvážnej. Dobře, tak já dávám Spartianský Bčko v Opavě, kurz 3-0-1. Hezky. Tak, no, ale... Je tam teda ještě jeden šlágr, který jsme neprobrali s panem Linhartem, a to je Vyškov Chrudim. No, tak Chrudim tam pojde vyhrát, ne? No tak jako nedivil bych se tomu, upřímně, ne fakt? My tady máme ještě vlastně Tomáše v backstage a vezmem si ho ještě sem. Tak jo. Vy teda už není moc času, ale Tomáš tady ukazoval jasná dvojka. Jelikož vím, jak to bývá v té druhé lize, že ta série je neúspěšná a možná i ta naše úspěšná se může zlomit, takže je to opravdu těžký na typování. No. Je možný, že tam taky pojedeme trošku oslabený, ale já bych byl rád za bod. No to je jasný. Já bych byl rád za bod. No. Dukla má našlapnou minu v Líšni, tam jako to bych chtěl strašně jet do Líšně v tomhle tom rozpoložení. A Zborovka jede do Vanďáku. To už je pak těžký. Já bych si dal Žižkov. Ne, já jsem právě, tak já řeknu 2, já fakt vyzdávat nebudu, se nemá. Já dám ještě Žižkov 1 doma s Kromcem. 1,91, no ty páči. Tak jo. Tak se tady zase za týden sejdem, probereme naše úspěchy a neúspěchy, lidi se nám zase vysmějou a no, pojedeme. Oni se mají tak čemu smát. No. Tak jo, tak to už je opravdu definitivní konec. Děkujeme Tomáši, že jste tady s náma byl, že jste vlastně vydržel celý vysílání. Zdaně nemusel. Díky. Tak jo, tak zase někdy druhou ligou. Mějte se fajn. Čus. Díky. Naschled.